Čus zmrdi, dneska tu máme spíče kvíz a moje jméno je Spíčí Píča. Zmrdi vole, dnes bude hádat nějakej zmrd mrt. A nějakej sračkoun se skurvenou čepicou. Co čumíš, pičo? Ještě jsme ani nezačali a už mě urážíš. Moje babča se na to dívá. Už jsme dávno začali, pičo, takže kdo bude chtít odpovědět, zmáčkne tu červenou píčovinu. A kdo odpoví špatně, tak body dolů, vy koní trusy. Takže si myslím, že můžeme začít do vymrdanýho kapra, vy čuráci. A ty nečum furt jak kokot. To nechápu. Drž hubu, zmrd mrde. Takže první otázka zní. Jak se jmenuje vy zmrdi? Vole, pičo, spíčenej novej track od... Nemám páru, pičo. To je těžký jak hajzl. Když vím. Jako. Tak zmáčkni tu červenou píčovinu. Nechápu. Pičo, a od koho vlastně novej track? Měl jsi mě nechat domluvit, pičo. Já jsem v píči. Moje babča To se na to všichni dívá, víme. zmrdi. Spíčení, vole. Ukončuju otázku. Co jsi smyslel? Že jsem v píči. Musíš zmáčknout tu píčovinu. Jakou? Ty pičo, no to je čurák. Druhá otázka. Poslouchejte, zmrdi. Kdy se v komiksu vy piče skurvený naposled objevil strýc Skála? Co? Ty pičo, cože pičo? Drž sračku. Já nemám páru, kundomrde. Já nejsem Skála. Co to melu? Ty pičo, já nevím ani suché hovno. Fakt jako Spíči píčo. Jednou jsem si koupil hranolky a Vietnamec spray a chceš k tomu lžíci. Proč se nesmějete? Vy jste píče. Jdem na třetí otázku, vy kurvičky, takže kdo je nejlepší? Já. Správně, pičo, celá otázka Že? zněla, kdo je nejlepší v lízání prdelí. Jsem best. Je to 10-0. Už chápeš pravidla. S jistotou se nedá říci nic, ale myslím, že pochycují neustále Pičo, více zmrde, a takovej věřím, lehkej že soupeř, kokote. Myslíš, že ho neporazím, pičo? těbe nemyslel. Ne, promiň za tu piču. Pičus. Kdyby ti babča neporadila, si v hajzlu. Diky pičo, babi. Další otázka zní, kdo je píča. Já. Správně, pičo. Je to 10-10. Blahopřeju k prvním a posledním bodům. Tak a pátá otázka, pičo, dávej pozor. Ty taky, kurvičko zelená, jakási spíčená. Co čumíš, pičo? Kdo vy, kurvičky? Na Silvestra skokotoval autobus sračkobus? Kurva pití. Špatně, pičo. Počkat. Ty proč tady stojíš jak kokot? Vždyť TV Twix. Přesně tak, že bys nebyl takovej čurák do píči, kurva. A co ty? Čum pičo. TV Twix. Správně, je to 2-0. Tak nakonec čurák fakt seš. Je to 20-0, zmrdi.